Já vím, že teď pár dní před Vánoci už nejspíš máte úplně jiné starosti než sex. No a možná ne. Podle statistik se totiž nejvíc dětí rodí v září. Takže prosinec je rozhodně nejlepší měsíc, kdy na to můžete vlítnout. No a moje otázka je, zdali kromě dětí makáte ještě na jiných sexuálních předsevzetích pro následující rok? Já teď začnu trochu z jiného soudku. Víte, když poslouchám různé sexuologické odborníky v televizi nebo na internetu, jedna věc mi fakt extrémně vadí. Hned vám řeknu co a proč mi to tolik vadí a jak to vlastně souvisí s našimi předsevzetími na celý další rok. Teď budu citovat jednu z největších kapacit v oboru sexuologie v Čechách a kdo se díváte na YouTube, tak tady je odkaz na originální pořad, kde tento odborník odpovídá na otázky Gáby. A já cituji. V přírodě je veliký nesoulad mezi tím, kdy jsou na vrcholu své sexuální aktivity muži a kdy jsou na vrcholu své sexuální aktivity a potřeb ženy. U mužů je to kolem 18, 19, 20 roků. Tehdy jsou sexuálně nejvýkonnější, říká odborník, a tehdy mají i nejvyšší potřebu sexuálního vybití. U žen dochází k tomuto sexuální dozrávání často až po třicítce. V době, kdy jsou ženy na vrcholu své potřeby a aktivity a vzrušivosti, muži už jsou pomalinku v té sestupné fázi, v tom sestupném stádiu. Věříte tomu, co jste právě slyšeli? Pokud ano, tak věříte nesmyslu, navíc se řídíte podle pravidel, která už dnes ani moderní sexuologie neuznává. Tak v první řadě pan sexuolog tu zaměňuje dvě naprosto odlišné věci. Jak velké množství pohlavních hormonů produkuje naše tělo, to je jedna věc, a druhá věc je, jak moc velkou chuť máme na sex. Věřte nebo nevěřte, ale třeba i světová kapacita v oblasti sexuální touhy. Frederick Toates ve své velmi objemné knižce, kde shrnuje spoustu různých vědeckých studií a prací a definuje, jak funguje naše touha, říká, že vliv hormonů na naší touhu, nadrženost, chcete-li, je fakt minimální. Čili hormony mohou tedy přispět, vytvořit nějaké prostředí, přispět určitým dílem, ale naší motivaci a chuť na sex neboli potřebu opravdu hormony neřídí. Co je důležité vědět, je totiž to, že sex není put. Podrobněji o tom píšu ve své knižce, na které právě pracuji, která snad příští rok už vyjde, pokud vše půjde dobře. Této mylné informaci, že sex je pouze pudová záležitost a že naše sexuální chování řídí hlavně pudy, které jsou spojené s jakousi zvířecí podstatou a závisí třeba i právě na tom množství hormonů, věří nejenom velké množství běžných lidí, tedy neodborníků široké veřejnosti, ale i řada odborníků vlastně své informace, jak si podřizuje tomuto už dnes nepravdivému tvrzení. Já si myslím, že ve skutečnosti mnohem víc z toho, co jsem měla možnost studovat poslední roky, jde v sexu o to, zdali se vám sex minule líbil, jak moc se vám líbil, zdali se vám líbí teď, jak moc se vám líbí, a z toho vlastně vyplývá, jak moc se vám do něj příště bude chtít. Takže pokud jeden z partnerů odmítá sex, můžete se podívat na náš předchozí díl Sex Café, kde najdete spoustu informací k tomuto tématu, zejména proč ženy odmítají sex, co vlastně ve skutečnosti odmítají. Najdete tam spoustu inspirace. Nicméně ta povaha sexu není pudová, ale motivační. A druhá věc, která mě velmi vytáčí, a teď budu hodně upřímná, to je vlastně fakt, kdy pan sexuolog ve svém povídání zaměňuje výkonnost ve smyslu kvantity, tedy množství stopoření, zásunů a ejakulací, které vlastně označuje dokonce i v tom svém povídání jako cíl sexu, tak to zaměňuje za kvalitu toho, co dobrý milenec, muž jako milenec, ženě ve vztahu může nabídnout. Já nevím, milé ženy, tak zkuste se nad tím vlastně zamyslet, taky neštvalo by vás to, když i věhlasní sexuologové definují
sexualitu v intencích množství zásunů a ne v těch dovednostech, schopnosti ženu uvolnit, podpořit jí v přijímání, v intimním prožitku, být něžný, umět se líbat, dotýkat se ňader, ocenit ženské tělo. Všechny tyhle ty věci si myslím, že nakonec v dlouhodobém vztahu žena ocení jako mnohem lepší výkon jejího partnera, milence, než tedy počet zásunů, erekcí a ejakulací. Ale možná se pletu, možná to máte ve vztahu dané čistě kvantitativně a pak tohle video asi není úplně pro vás. Já osobně myslím, že zásunové výkonnostní pojetí sexu ponižuje nakonec i některé muže z těch, které znám. Ty vědomější samozřejmě. A jak to všechno souvisí s předsevzetími na příští rok, když tedy víte, že to množství hormonů nesouvisí a nehraje v průběhu života zase až tak důležitou roli, nedává větší smysl se erotice a intimitě zkusit věnovat bez ohledu na to, zda vám už jako mužům je víc než 18 a zda už tedy to s váma jde akorát z kopce podle pana sexuologa, protože najednou se ty podmínky mění a pokud vám je jako ženě méně než 30 nebo víc než 30, tak se na to taky nemusíte ohlížet. Nikdo vám nestaví falešné ohrádky, ve kterých falešně a lživě definuje váš sexuální výkon. Já osobně i ze svých školení a seminářů mohu říci, že váš výkon rozhodně není definován jenom schopností realizovat pohlavní styk, tedy penis ve vagíně. To je výkon rozmnožovací, ale vaše milenecké dovednosti jsou mnohem víc. Když nakonec tohle všechno víte, jaká tedy vlastně budou vaše novoroční předsevzetí do dalšího roku, když si dovolíte prožívat sexualitu svobodně, bez těch falešných omezení, která okolo vašeho věku někdo staví, ať už je vám 50 nebo 20, ať už vaše hormony jsou tam či onde, můžete si dovolit zapřemýšlet o tom, jaká by vaše sexualita mohla být, kdyby neexistovala žádné pravidlo vaší výkonnosti a žádná definice toho věku, ve kterém jste nejvýkonnější, kdyby jsme dokázali být napříč životem stále stejně a možná i čím dál více výkonní právě v té kvalitě toho erotického prožitku. Jaká by tedy nakonec byla vaše novoroční předsevzetí stran intimního prožitku s lidmi, které nejvíc milujete a s těmi, kteří stojí po vašem boku celý život? A druhá věc. Zamyslete se nad tím, co to opravdu znamená výkonný milenec. Myslím, opravdu milenec nebo milenka, když máte partnera muže nebo ženu, dělá z muže opravdu skvělého a výkonného milence množství zásunů penisu do pochvy, množství erekcí a ejakulací, nebo vlastně třeba my, milé ženy, toužíte úplně po něčem jiném, třeba byste si přáli něčeho jiného o trochu více příští rok. Čeho byste vlastně chtěli od svých partnerů jako mužů více? A čeho byste si ve společné intimitě u vás doma mnohem více vážili a co byste považovali za mnohem lepší výkon od svého partnera? Jaké dovednosti by se vaši partneři měli pro tu společnou radost ze sexuálního prožitku podle vás doučit? No a pokud muži, což by bylo teda fajn, máte pocit, že z vás dělají skvělého milence i jiné dovednosti, než jsou jenom pohlavní styky, jejich četnost a kvantita, pak možná stojí za to se zamyslet nad tím, jaké další triky byste se rádi doučili pro svou drahou polovičku pro příští rok a které triky byste možná chtěli od ní, aby se doučila. I to může být druh určitého novoročního předsevzetí a já vám samozřejmě budu přát hodně odvahy pro společné diskutování svých přání těch nejintimnějších. Doufám, že jsem vám dala několik tipů pro přemýšlení o svých erotických předsevzetích do dalšího roku. Přemýšlejte o tom. Dejte si mezi svátky občas kafe, vzpomeňte si na nás a užijte si Ježíška. Já vám přeju, ať vám nadělí i ta nejtajnější intimní přání. Nemusí to být hned pod stromem, ale může to být třeba v těch dnech následujících poté. No a kdybyste se hodně nudili a chtěli si užívat rovnou, protože přece ten prosinec je měsíc, kdy
jak se věnujeme zcela evidentně sexu velmi často podle statistik, tak se podívejte do naší online školy a najděte si některé třeba párové kurzy pro okamžitou inspiraci, které najdete na stránkách www.sex-coaching.cz. Po novém roce se v Sex Café uvidíme znovu a já vám přeju, ať se vám vydaří i Silvestr a můžeme se znovu každý čtvrtek setkávat pravidelně tady na YouTube nebo v našem programu sexcafe.cz. Milujte se, klidně se i množte a hlavně to s tím sexem nevzdávejte, ať už jsou hormony kdekoliv. Vždycky má smysl se učit nové erotické dovednosti. Užijte si svátky!